Ale počkej, počkám do rána chat, fakt sorry. Já nechci to, nebudu to riskovat. Proč? Marko, drž už hubu, nebo tě fakt rozšlapu, ty víš proč, ty vole, ty to prostě víš proč. Fakt ty to víš, tak proč se ptáš jak piča, proč? Protože je tady 300 tisíc magorů. Ty jsi fakt úplně ten největší pičo, ty jsi jak když do husy takhle strčíš prst do strupu, ty mě úplně sereš, ty vole. Fakt ty vole. Já nevím, proč je tady toleruju vůbec, ty vole.